Čauličky, já vás všechny zdravím, mám krásný, skvělý účast, vidíte, vítám vás u svého dalšího videa. Dneska jsem chtěl natočit video o plazích, kožních parazitech, protože jsem zjistil, že ty likva, kterou jsem si přivez asi tak před 4 měsíce má, z začátku to nebylo tak vidět, pak jsem si toho všimnul, jo, a teď jsem to teprve začal řešit, protože jsem nevěděl, jak správně aplikovat ten spray. Každopádně, něco vám o tom, ukážu vám, jak to vypadá, něco vám o tom řeknu, ale příště o tom natočím přesně video, jak se toho pořádně zbavit, protože žádný takový video na internetu není český. A hlavně, když se podíváte na ty zahraniční videa, tak oni používají třeba spreje, pardon, který u nás nejsou dostupný, jo? Takže tak, ale jinak kromě toho, že tady to bude v příštím videu všecko, tak jsem vám chtěl ukázat agamky, které jsou už dostupné, pokud byste měli zájem, a řeknu vám kontakt e-mailovou adresu, na kterou mi můžete psát, pokud byste měli zájem. A pak bychom se nějak líp domluvili, jestli byste třeba chtěli si nechat dovíst skrz tu službu přivez zvíře a tak, bla, bla, bla. Ale dneska budu, jako jsem se rozhodl, že budu povídat o Elišce, o mý samici, Tegu ještě rád, o který jsem ještě řádně nepovídal, tak vám ji ukážu, něco vám o ní řeknu. A samozřejmě se podíváme na ty agamky. Jen tak vám ještě něco tady v rychlosti ukážu. Já nevím, jestli to vidíte, ale tohle jo, metr a něco od země je kus masa, když Eliška trhala kuřecí stehno na kusy. Fakt jak Tyrannosaurus. Tak jinak tady vidíte agamky, ano, mají tam trošku nakakáno, nějakých je tam hodně, tak se to musí čistit každý den. Ještě jsem se k tomu teďka nedostal a už je docela pozdě, takže to samozřejmě teďko hned udělám. Ale to je jedno, jenom jsem vám je chtěl ukázat. Jak jsou krásný, krásně rostou, každá už má fakt jako kolem těch 10 cm, jsou rozežraný, jsou zvyklí na zelený, můžete jim dávat pampeliškový květy, kupovaný zelený, salát, rukolu, polníček, jo. Mají rádi jetel, dokážou pít i z misky vodu, jsem jim naučil, fakt jsou skvělí, jsou celkem krotký, jo, vidíte, že jsou zvědaví, čekají na to jídlo, jsou naučený, prostě, že si berou, že se to samozřejmě, když tam šáhnou, tak ještě budou trošku jakože bojácný, ale vidíte, že fakt to není, jo, fakt ty moje agamky jsou hezky socializovaný, jsou v klidu, jo, samozřejmě, jsou malinkatý, takže mají trošku strach, ale oproti třeba jiným, který byste mohli vidět, tak jsou fakt v pohodě. A tady samozřejmě mají krásně teplo, UVB, dostávají denně vápník, vitamíny. Tady vidíte, jak je to bílý. Já jsem tam sundal vlastně i ten papír, a abyste se nedivili, proč to tak je, že to nemají podestýlku. Takhle malý si myslím, že je ani extra nepotřebuje, ono se to i docela dobře čistí a hlavně se jim tam neschová pod ten papír ani do té podestýlky, ani nikam ten hmyz krmnej, který tam házím, a oni si ho s klidu můžou pochytat. Tady to bílý, to je vlastně ten vápník, a když to z toho sypu, ono to je strašně hodně malých madagaskarských švábíků, tak tam občas prostě vypadne ten vápník, to se samozřejmě utírá vždycky, jo, ale tak. Takže pokud byste měli zájem, pravděpodobně teď by dole vyskočil můj e-mail, tak mi na ně napište, pokud byste měli zájem o nějakou agamku. Nezjišťoval jsem ještě pohlaví, nevím, co přesně tam je, ale když si řeknete, jaký specifický pohlaví chcete, tak se pokusím tam jedno najít, pokud tam bude nebo víc, a samozřejmě vám ho zarezervovat. Tak a jdeme na tu Elišku. Tak už jsem tady v terárku s mojí láskou Eliškou, jo, tady musím zkontrolovat. Jestli náhodou není popálená, nebo něco, mě se zdá. Ne, to se jenom loupe kůže, tak to je v pořádku, takže ji budeme muset vykoupat. Jo, já mám strach, protože, nebo strach, jako ona tady není nějaký extra šplhač, jo, takže nemám strach, že by se popálila, ale občas ten ještě může být zvědavý. A jako může se popálit od to světlo, takže ještě tam budu muset udělat mřížku, ale zatím to vypadá jako, že v pohodě. Jinak. Tohle je teda Tegu, argentinský, opravdu úžasný plas, naprosto jeden v podstatě těch, řekl bych, z těch velkých ještěrů je to asi to nejlepší, co můžete mít doma, protože to je jeden z těch nejklidnějších, nejchytřejších a nejúžasnějších prostě plazů, co se dají vůbec jako do zajetí sehnat. Samozřejmě to musí být Tegu argentinský a musí být samozřejmě odchovaný a narozený v zajetí, pokud možno captive bred, prostě u nějakého chovatele soukromýho, který prostě má svůj vlastní chov, menší, soukromý. Jsou to drahý ještěři, opravdu nad 10 tisíc se vyšplhá ta cena. A potřebují jako docela velký prostory, nepotřebují tak velký teplo jako třeba ten varan, jo, ale potřebují samozřejmě UVB a potřebují hodně jídla. Takovýhle ještěr buď se žere denně třeba 5, 6, 7 myší, nebo nějaký takhle hovězí masíčko dostává,
psí žrádlo, kočičí žrádlo, když má ze zeleninou samozřejmě, protože ona samotná zeleninu moc nechce jíst, i když by jakoby měla, tak i nějaký ovoce můžete nabídnout, banán, jo, cokoliv takového dobrýho. Co ještě? Jo, ta teplota samozřejmě by se měla pohybovat pod tou lampou něco kolem těch 40 stupňů, aspoň klidně i přes 40 stupňů bych to dal. Jo, a zase musí mít místa, kam se může jít schladit. Ten ještě tady to není chladné místo, tady je taky topný kabel, jo, ale může se schladit vlastně tady. Tady má i jakoby vodu, kde by se mohla schladit, a mě je tady samotnému docela příjemně. A když se podíváte třeba, tady mám termostat, jo, který vlastně je tady. A ten ukazuje krásně 40 stupňů, když by se chtěla jít vyhřát. Může se vyhřát tady nebo tady. Tady má vlastně dvě místa, kde se může schladit. Jo, tady vlastně jsou už zářivky spouštní UVB, který jsem tam koupil hlavně proto, protože to je dost vysoký. Jinak si myslím, že by stačily i ty tropický. Tak jsem koupil ty pouštní, protože ty jsou silnější a nevím, jak přesně ta svítivost funguje u toho UVB. I když teda můj soused, který se docela vyzná, mi řekl, že... počkejte. No, dobrý, tak asi nic. Já si myslím, že jsem tady našel něco divného, nenašel. Který mi vlastně jakoby řekl, že to, ta svítivost toho UVB, že to jakoby, když to není do vody, tak ta vzdálenost nějak jako, že prostě to nehraje roli, jo? Takže tak, tady vidíte v celém jejím krásném obydlíčku. Je boží. Tam samozřejmě denně čerstvou vodu, jak jsem říkal, hodně toho sežerou, takže krmení denně čerstvá voda. A je dobrý se jim věnovat, protože jak jsou inteligentní, tak potřebují furt nějaký podněty, aby se nenudili, takže já to terárko i dost často přestavuju, dávám různě jinak ty klacky, jo, dám jí nám vodu, jinam jí dávám misky. Různě si s ní hraju, když ji krmím, různě ji tahám po tom terárku a tak, teď ti to ukazovat nebudu, protože nažraná jak prase. Jo. Co se týče toho substrátu, tak doporučuji nějaký, který drží vlhkost, teda se do něj trošku hrabat, protože oni jsou i takový hrabavý. Samozřejmě pozor na všelijaký možný parazity, takže bych nekrmil třeba kuřatama, jak jsem říkal. Můžete si domů přivízt zvíře, který už je má, ani to jako nepoznáte, pak se to projeví, takže jakoby, jak jsem říkal, tady u Tilikvy ukážu. Není to, abych tomu něco řekl, není to nic extrémního, ale mě jako chovateli to nedělá dobrou vizitku, když bych vám třeba prodal Tilikvu, která má tyhle, ty, jak někdo říká, čmelíky. A zbavit se jich není úplně jakoby easy. Ale není to zase něco, co by člověk nezvládnul, jenom musí být docela opatrný a musí to udělat pořádně, a když to udělá pořádně, tak jsou pryč už na furt. Ale samozřejmě, když si přivezete nový zvíře, tak doporučuji dávat si na to pozor. A jsou vidět, takže normálně uvidíte, není to jako něco, co by vidět nebylo. Já ještě vlezu tady zpátky. Mojí lásce, abych vám ji ukázal víc zblízka. Ona se teď zajímá, co to je ten mobil, jestli to není něco dobrýho k jídlu. Je to jídlo, není to jídlo. Vy můžete vidět ten její úžasný jazyk. A jako ono to možná vypadá, že třeba nemají úplně zuby, ale já vám říkám, že mají zuby jako kráva a to je její stis je kurevsky silný. Ona když se zakousne třeba tady do deky, když se nestrefí do myši, tak mám co dělat, abych tu deku jako by vyrval z té tlamy, jo. Jej zlatíčko. No, teď na mě úplně nekouká nadšeně, není úplně happy ze mě, jako si říká, ale mohl bys vypadnout, jo, seš mě v terárku a docela mě sereš, kámo. Tak jako, asi to udělám, ale možná zlato tě ještě vykoupu, jo, než půjdeš spinkat. Pro jistotu jen tak jako, aby si to hezky slíkalo, tak už když si to tady takhle loupe. Jo? Já nevím, já ani nevím, co bych měl říkat o ní. Já vám prostě můžu říct jenom to, že to je fakt úžasný plás a když mu dáte to, co potřebuje, budete se o ní dobře starat, tak je to skvělý společník. Ale je fakt potřeba jako péči. Berte to, že to je taková studenokrevná kočka, jo, která potřebuje docela dost specifickou péči, co se týče hlavně toho terária, že jo, toho tepla, tak UVB. A myslíš mi si, že ne, ale kouká na mě, jako by si říkala, hele, asi možná jako běž do hajzlu už. Dobře, tady dám zpátky tu deku, aby se mohla schovat, nebude mít to nějak na ní zlý, jakože bychom jí tam tu deku nechtěli dávat. Tak co zlato, ty se někam projít ještě. Podívejte se na tu hlavu, ona fakt jako, když to ukážu takhle zblízka, tak ona je fakt jak dinosaurus, jo. To je prostě prehistorie naprostá. Já nevím, jako, že některým lidem se to samozřejmě nelíbí, tady ty zvířata, ale mě osobně fascinují, jsou úžasný, vůbec si nemyslím, že jsou to nějaký tupý tvorové. Jo, tak jo, já už se teda vzdálím. Už jí to vadí. A... Juž,
dávat pozor tady na ty skla, vždycky kus masa, to musím taky sundat. No a tak ještě nevím, jestli jsem řekl, pokud byste si chtěli pořídit takovýhle tagu ještě raz, budete kurevsky dlouho hledat, že jsem ho sehnal, já to byla úplná náhoda, já jsem ani jakoby ho nehledal, to prostě fakt byl inzerát, že na mě vyskočil a já jsem po něm okamžitě skočil, protože vyskočil na mě, já jsem po něm okamžitě skočil, to je hustý. Každopádně prostě to fakt se nedalo jako prostě přehlídnout, to bylo neskutečný. Teď jsem koukal třeba například, že se dají sehnat agamy vousatý, teda vousatý, pardon, vousatý límcový, který jsou taky super, ale to bych odbíhal. Cena takovýhle ještě raz je na těch 10 tisíc, něco kolem těch 12, 13 tisíc, řekl bych, že za samici může být víc, ale jako pokud ta samice nehibernovala v prvním roce života, nebo nebude hibernovat v prvním roce života, tak vám je to stejně docela jedno, protože si myslím, že budete mít ty snůšky neúspěšný, ale to jsem čet a nevím to z praxe, jo, takže to se třeba za pár let dozvím. Ona totiž první rok samozřejmě života nehibernovala, momentálně mám jenom jako mazlíčka, takže tak. To terárko ještě tak něco k té velikosti, je to 2 na 2 metry, něco přes 2 metry vysoký, možná 2,10 dokonce, já mám, no, aby řekl tak 2 metry vysoký, já mám asi 194 nebo 195. Dvě zářivky, jedno výřevní světlo, topný kabel pod pískem, tady vlastně jsem si udělal takovou hranici, aby ten topný kabel se nějak rozprostřel, nebo aby ho nějak nepoškodila, tak vlastně ho chrání tady ty dvě. Z jedné strany ho chrání tady ty dvě. Chtěl jsem říct sklády, jo, ale jsou to pařezy. Takže tak, no, já nevím lidi, to bude asi pro dnešek tak nějak všechno. Já vím, že to je takový rychlejší, že jsem delší dobu žádný video nenatočil, jo, ale prostě nějak jsem neměl čas, měl jsem toho docela dost, ještě jsme dělali v práci projekt a už jsem to sliboval, nebo už to slibuju pár lidem nějakou dobu, tak jsem se rozhodl, že natočím aspoň tadyto a příště se budeme věnovat těm parazitům a jak se jich zbavit. Jo? Takže lidi, děkuji vám za shlédnutí, nezapomeňte, pokud se to nový dát, odebírat, kliknout na zvoneček, jo? A tak prostě. Klidně mi tam napište do komentářů nějakou otázku, pokud by vás něco zajímalo. A pokud to bude mít nějaký smysl, tak já odpovím samozřejmě. To je všecko. Mějte se krásně a zase příště u dalšího videa. Čau lidi.